Čau, vítejte u dnešního videa, nezapomeňte dát odběr, like a komentář a v dnešním videu bych se chtěl vrátit k tématu Linkin Park, kteří nedávno přišli s novou zpěvačkou, s připravovaným albem a dokonce i novým videoklipem. A samozřejmě tohle téma docela rezonuje teď všude po světě. Na internetu, jestli je to dobře, jestli je to špatně, za mě je to určitě dobře. Protože takovýhle kapely by měly pokračovat, si myslím. A my se teď vrátíme k tomu novému videoklipu a singlu The Emptiness Machine, který vyšel zároveň s tím koncertem prakticky. A stalo se to, co v dnešní době, kdy AI technologie a různý tooly jsou jako hodně zastoupený všude, nejenom jakoby na tom internetu, ale i v hudbě. Takže se stalo to, co asi každý čekal, a to, že tu písničku přidělají díky AI toolům do hlasu Chestera. To se začalo objevovat okamžitě po vydání toho klipu. Začaly objevovat různý generované písničky jako houby po dešti a víceméně všechny jsou velice podobný. Tak my si půjdeme pustit teď na chvilku originál, kde zpívá Emily, a pak si ho srovnáme s Chesterem. Takže jdeme na to. Za mě ten klip celkově i ta hudba super, tak si pojďme pustit Chesterovu verzi. Jako není to úplně dokonalá verze, ale i tak z toho docela mrazí. Je fakt jako úžasný, co díky dnešním technologiím dokážeme vlastně udělat. Stačí pár jako záznamů hlasu a můžou vygenerovat tady prostě celou novou písničku. Je to zároveň trošku děsivý, že nemůžete na tom internetu jako v dnešní době úplně všemu věřit. Musíte si jakoby ty věci a zdroje prostě zjišťovat a ověřovat. Ale tohle je dobrý prostě. Jako úžasný. Myslím si, že Chester by do toho trošku šlápnul víc, teda, že to spíš ta písnička postavená spíš jako pro Emily, než pro Chestera. Takže každopádně je to zajímavý srovnání, je to zajímavý jakoby takhle slyšet.
to trošku nostalgie. Přece jenom už je to 7 let zpátky. Každopádně teď se dostáváme do nové kapitoly. A já se určitě těším na nový album. A uvidíme, jak to dopadne, jestli to bude stejně úspěšný jako předchozí alba. Uvidíme. Každopádně mi dejte vědět do komentářů, co si myslíte o tom vy. Dejte odběr, like a uvidíme se v dalším videu. Díky a čau.